Dnes se stala vražda, která probíhala na území 2. základní školy Beroun. Na místě činu náš reportér Lumír Práskal. Lumíre, předávám ti slovo. Byli to 3 černí Mitsubishi. Vypadá to, že je to chlap, protože mu tady stojí pták. Vypadá to, že tady leží tak 2 hodiny. Maximálně 3. Pepi, pojď ho přikryj. Kde je Horst? Nemá tady tu kuchyňskou sadu nožů. Sedem na něj. Díky za slovo, Ondřej. Nyní se podíváme na blížší informace. Máme tady Václava Megaklecka, nadporučíka České policie. Pane nadporučíku, co nám můžete říct k tomuto případu? Jaká byla příčina smrti? Gynekolog určil jako příčinu smrti vykrvácení po následném průstřelu hrudníku. Jsou nějaký svědkové k tomuto případu? Ano, chystáme se vyslechnout jednu svědkyni z téhle školy. A ještě by možná diváky zajímalo, jak ta mrtvola už tady leží dlouho. Gynekolog určil, že doba smrti nastala přibližně před 2 hodinami. Děkuji. Ondřej se vám určitě bude hlásit ze studia. Jakub Štych, velký pán pro televizi Prima. Dnes ráno jsem pouze viděla běžet nějakého muže od školních sadů k parkovišti. Potom nasedl do černého Trabanta a odjel směrem do města. Jeho SPZ končila čísly 2055. A ještě něčeho jsem si všimla, když běžel k autu, kulhal na pravou nohu. To je bohužel všechno, co vím. Děkuji, hodně nám to pomohlo. Kdybyste si ještě na něco vzpomněla, tak si mi ozvěte. Díky Lumíre za informace. O tomto případu vás budeme dále informovat na našich webových stránkách www.iprima.cz a v dalších zprávách. Loučí se s vámi Ondřej Slavý. Díky za slovo, Ondřej. Máme tady u sebe Václava Megaklecka, podíváme se na bližší informace k tomuto případu. Pane nadporučíku Megaklecku. Pravila tvůrčí skupina Aleny Poledňákové a Vladimíra Tišnovského. Česká televize 1996.